Elem, Eli, pojeď, Elem, Elem, pojeď, pojeď, zaber, zaber. Jedeme, super, super, zaber, pojeď, pojeď, pojeď. Ještě kousek, tady, mezi kuželky a jedem, jedem, zatáčka, zatoč, Ellen, zatoč, tady, kolem kuželky a jedem z kopce dolů. A z kopce dolů. Pojď, ještě kosek. Technická četa. Stavej, stavej, stavej. Stavej, Silvo. Dobrý, Eli. A zaber. Jo. Super. Super.